Oh, oh, oh. Vítejte na plechu, rošťáci a rošťačky. Jdeme na to, bando. Haló, nejfejku, já jsem si přizval svýho kamaráda Koalu. A Koala by ti chtěl něco říct. Koala! Nejfejku, my tě strašně moc obdivujeme, já tě miluju. Já jsem tady nejlepší faninka, nejfejku, nepokládej to, prosím. Já prostě nemůžu, prosím, moc. Nepokládej to, nejfejku, nezradně. Gandalf ještě pořád žije. A aby si věděl, tak... Frodo je debil. No, řekl jsem to. A prosím, nepokládej to. Protože já jsem ti chtěla říct, že je prostě Brumbál, jo. Brumbál je úplný bumbál. A bumbál a lumbál. Protože jsi úplně nejlepší. Jako fakt ne, jo. Chápeš, prostě jde úplně nejlepší, jo. Já jsem si dneska psal s jedním klukem, jako. Ale on mi psal, že prý jsi natočil nějaký video. A tam si napsal, že prý, počkej, já ti přečtu. Nejfake, mě... dal na ple. No tak já jsem si říkala, jako on ho asi upekl, no samozřejmě, že ho neupekl. On ho dal do svýho videa, to je fakt hustý, jo. No a taky jsem ti chtěla říct, jako, že prostě je to úplně hustý a taky... Nedal bys na sebe číslo? Ne, jako, a fakt, jako, prosím, nejfejku, prosím, jo. Nejfejku! Nejfejku! Hej! Nejfejku! Nejfejku! No, takže teď jsi slyšel něco, jako je to úplně hustý. No, a prostě, teď slyšíš někoho, jak říká drž hubu, a prostě je to úplně nejlepší. Tak to bylo hustý. No, taky jsem ti chtěla říct, jako, že prostě jsi úplně nejlepší, protože když jsi v tom hovoru takhle, tak si spolu navzájem můžeme povídat, že jo? Já jsem si chtěl zeptat, jestli jsi se mnou natočil nějakou písničku, jo. Protože ty tvoje písničky jsou úplně bomba cool, jo. Nejfejku, halo. Halo. Já ti můžu vyvěštit budoucnost, jestli mi musíš říct své jméno a příjmení, jo. A svůj Facebook, jo, taky. No a tak mi poslat svůj fotku, takže... Takže, jestli se jmenuješ a tam Richter, jak máš napsáno, tak zítra se ti stane to, že spadneš ze střechy, ale naštěstí tam budou hasiči, jo, takže aby si věděl. No dále tady máme, že se zamiluješ, jo, tak aby si věděl. No potom sníš nějaký jogurt, jako nevím, jak nějaký čínský, myslím, že bude prošle, protože tady vidím jako v kartách, že se pozvracíš. No potom dále tady už nic nevidím, no tak jo, už jsem objevil další a vidím tady, jak se tomu říká. Počkej, já jsem úplně zděšený, nejfejku, vidím tady smůlu, jakože jsi smutný, budeš, no a pak taky prostě už jako bude to blbý, protože jako už se to tady začne zvedávat a bude to trošičku lepší, ale pořád to bude ta smůla v tom, no. No a taky bych ti chtěl říct, že Samsung je nejlepší a Samsunga taky a že prostě bys měl říct ostatním, jak jsem hustý, aby se mě i hned přidal do všeho Skypeu a pak by telefonovali a bylo to úplně hustý, protože jako já tady odčtu od tebe, že si mě a ten Skype přidáš, že mi dáš svoje telefonní číslo, to bude až za dlouho docela, počkej. No, taky tady vidím, že bude nějaká ztracená, že najdeš poklad nějaký. No hej, počkej, nejfejku, mě maminka řekla, že už musím jít, tak ahoj, jo. Jsem moc rád, že jsi prostě tady byl, jo. Ahoj, nejfejku. Pokud vám bylo stejně trapně jako mě, když jsem to musel poslouchat, tak dejte palec nahoru. Jinak to uslyšíte ještě jednou. Tě na plechu, dej sem. Mohl by si jít nikdy na náš server? Game Clips? Díky za otázku, měj se. Haló, jseš tam? Vole, píčo. Jež do prdele. Přidej se k některému z mých dalších kanálů, anebo navštiv můj Facebook a buď stále v obraze.